Tak dobrý den. Já vlastně trošku navážu, jednak budu citovat stejného autora, jako citoval můj předřečník, a ještě navážu na to, co tady říkal kolega Petr Hlaváček, že ukážu, že pitomci nejsou jenom Češi, ale třeba i Němci. Omlouvám se tady přátelům z Německa, ale budou to pitomci 100 let starý, takže to jde. A no, tak, dobře. Putinovo Rusko ospravedlňuje před domácí veřejností, ale nejen před ní, vys různé weby šířící ruský narrativ napříč celým Západem, svou agresi proti sousední Ukrajině údajným bojem proti fašismu. Na tom není nic nového. Bolševici bojovali proti fašismu permanentně už od 20. let minulého století. Přitom fašisté byli všichni, kdo nezdíleli bolševické vidění světa. Na prvním místě to byli zrádní reformisté. Na prvním místě to byly zrádní reformisté, socialisté nebo sociální demokraté, kterým bolševici nadávali do sociálfašistů. Dneska jsou fašisti například ti, kteří zpochybňovali vítězství nadopovaných ruských sportovců na olympiádě v Soči. To byli ale jen závistiví fašisti. Fašisti jsou především ti, kteří zpochybňují velkou vlasteneckou válku, která v Putinově Rusku se stala ústředním kultem pomáhajícím stmelit ruský národ kolem svého vůdce, který vyvede zemi z ponížení, které se jí dostalo po prohrané studené válce na olympiádě v Soči třeba. Nechme ale stranou kremelskou latinu a vezměme pro jednou Putina za slovo. Současné Rusko, kde neproběhla žádná reflexe na tož vyrovnání se s totalitní minulostí, naopak je cíleně znovu oživována, je samo historií. V přímém přenosu tak můžeme v dnešním Rusku vidět to, co se na západě od sovětských hranic dělo před 100 lety. Nemlich ty samé návady a názory, které dnes hlásají režimní propagandisté v ruské státní televizi, rezonovaly v německé společnosti po první světové válce, jen úlohu na to tehdy hrál versajské mírové uspořádání, kde bylo zrazené Německo, proti kterému se všichni spikli za páriu, spolu tedy i s Ruskem bolševickým. Pěkně je to vidět na německých nacionálních bolševicích, kteří říkali naplno to, co si myslí, bez ohledu na nějaké politikaření, na rozdíl od nacistů. Z jejich idealistického pohledu vypočítavých prospěchářů beroucích ohled na německé průmyslníky, tedy nacisté, aby nestratili jejich podporu. Nacisté byli pro nacionální bolševiky cufíl pro kapitalističtí a pro církevní, přes míru dodržující zákony. Obrození národa, který byl tak hademně zrazen, viděli nacionalisté v prostém lidu, přičemž ruské bolševiky považovali za autentické ruské lidové Felkish hnutí, které se v bolševické revoluci úspěšně postavilo západnímu anglo-židovskému finančnímu systému. Rusové a Němci byli pro ně pokrevní bratři spjatí nordickou krví, jejich společným úkolem je zbavit svět kapitalistického čachrářství. Ernst Niekisch, aktivista německé krajní levice, z nenávisti k politice výmarských vlád, patolízelské vůči prohnilému západu, který zapříčinil všechnu německou bídu, přestoupil k ultranacionalistům, přičiž měl za to, že německý národ stělesňuje proletariát, který jediný nezradil. Podle něj bolševici využili marxistickou ideologii jen k tomu, aby zachránili ruskou národnost před kapitalismem, který chtěl rozložit. Leninismus je jednoduše to, co zůstane z marxismu, když ho geniální státník použije na cíle nacionální politiky, tvrdil Niekisch, pro kterého byl Stalin pravým a jediným Leninovým dědicem. Podle něj budoucnost Německa spočívá v německo-ruském osudovém společenství, Schicksalgemeinschaft. Ten Ernst Niekisch, to bylo opravdu dobrý pako. On teda potom skončil v nacistickém koncentráku, protože byl cufíl i pro nacisty.
A protože Ordnung, jak víme, mu zájn a on ho překračoval, po válku přežil teda v koncentráku a potom se dal do služeb východoněmecké komunistické strany. Po povstání v Berlíně v roce 1953 se s východoněmeckýma komunistama rozešel a emigroval do západního Berlína, kde zemřel rok před osvobozením Československa Rudou armádou v roce 1968. Já to říkám jenom proto, že tady na osudu, tady, on to celý myslel dobře. Jo. A teď jako zmateně pobíhal od jedné strany ke druhé a hledal teda to, co je lék na ten zkažený svět moderní a tak dále. A neměli bychom se mu vůbec posmívat, ale chápat, o co jde, protože takový rech nejkyšů tady je na sociálních sítích, vidím prostě miliony. A dneska se to znovu prostě oživuje a měli bychom spíš chápat ty lidi, proč, který byli zbaveni nějakého kulturního backgroundu během prostě 19. století, prostě ta moderní civilizace, tak o co jim vlastně šlo a měli bychom se spíš snažit odstraňovat to, co si oni mysleli, že je totálně šílený a co prostě tu civilizaci rozbije. No ale tak to je jen takový dodatek. Jdeme dál. Jakýsi Josef Goebbels se neudržel a napsal v roce 1925 článek, ve kterém vyzdvihl Lenina jako toho, který pochopil ruský národ jako dosud žádný car. Němečtí komunisté se podle něj dopouští zásadního omylu, když bolševický režim považují za zárodek světového marxistického státu, ačkoliv ve skutečnosti jde o zárodek nové artikulace evropských států. Goebbels rozhodně nebyl idiot na rozdíl od německých komunistů. V roce 1930 byla v Berlíně založena skupina sociálně revolučních socialistů, která se hlásala k národu jako k nejvyšší hodnotě a požadovala znárodnění středních a velkých podniků, ustavení lidové revoluční armády a deklarovala spojenectví s Moskvou. Hned na to si komunisté z nacionalisty, které spojovala nenávist k prohnilé Výmarské republice, podali ruce a vyhlásili programové prohlášení za národní a sociální osvobození německého lidu. Německý historik a spisovatel Mähler van der Brück, který volal po sjednocení Německa a Ruska proti západu, viděl bolševické Rusko jako hráz proti západnímu liberalismu, racionalismu a rozkladnému individualismu. Od Dostojevského, kterého obdivoval, převzal slavianofilskou víru v národ jako božského činitele a mimo jiné je i autorem označení Třetí říše pro nacistické Německo, přičemž se inspiroval u Dostojevského v 19. století oživovou vizí Moskvy, co by Třetího Říma. Už tady o tom byla řeč. Mähler v článku vydaném počátkem roku 1920 apeloval na spolupráci mezi ruským bolševismem a německým socialismem. Když oba národy uznávají svou vlastní formu socialismu, nic jim nebrání vést společný boj. Mählerovým heslem bylo v každému národu jeho socialismus. Stalin si to myslel taky. A když se po Leninově smrti dostal k moci, vyhlásil heslo o budování socialismu v jedné zemi. Ruští fašisté v tom měli také jasno. Ultranacionalista Nikolaj Ustrajilov, už tady zmíněný, hlasatel Velké Rusy, která má světodějné poslání, přesvědčený slavianofil, dospěl k tomu, že říjnová revoluce byla nacionální a že bolševici jsou schopni obnovit velkou moc Ruska. Ustrajilov v roce 1921 založil v Praze společně, konečně Praha slavná, trošku, společně s monarchistou Šulginem, to je vidět teda, že ne všichni monarchisti mají všech pět pohromadě. Hnutí Smenovechovci,
které se přihlásilo k německému nacionálně bolševickému proudu a z nacionálně konzervativních pozic vyzvalo k podpoře bolševického Ruska. Šulgin ve spisu Tři hlavní města si pochvaloval, to byl teda Moskva, Berlín a myslím, že Kyjev, si pochvaloval rozvoj fašismu v Sovětském svazu. Socialismus už je překonán. Fašismus a komunismus jsou dvojčata. Samozřejmě, že židáci budou brzy zlikvidováni, ale ne dřív, než zvítězí nacionalistické síly. První, co Stalin udělal po svém nástupu k moci, že začal odstraňovat židy z vedení bolševické strany. V roce 1931 vyšla v Berlíně Stalinova biografie, ve které je general Simus představen jako vůdce nacionálně komunistického Ruska, který je připraven Západ rozdrtit, zlomit jeho arrogantní moc, postavit se do čela boje proti západním dekadentním hodnotám. Když jeden z vůdčích bolševiků revoluce Zinověv, který pocházel z chudých židovských rodičů, stanul v roce 1936 ve sklepeních Lubjanky před popravčí četou, vykřikl: to je fašistický převrat. V Rusku proběhl fašistický převrat. Na potvrzení jeho slov zazněla salva. To, že se Sovětský svaz proměnil ve fašistický režim, si myslela i nemalá část ruské krajní pravice. Tato ale na rozdíl od Zinověva kvitovala: Heil, Mussolini, Hitler a Stalin. Nacisticko-sovětské zpříseženství ze srpna 1939, známé jako pakt Molotov-Ribbentrop, nespadlo z nebe. Bylo logickým projevem světa totalit, který osciloval ve zmatku antiliberálních, konzervativně revolučních, nacionálně socialistických ideí, které se jen zdánlivě vylučovaly, ve skutečnosti byly z jedné líně. V této válce se svět rozdělil zřetelně podle vyznání hospodářsko-sociálního. Východ stojí proti západu, socialismus proti kapitalismu a hnutí širokých mas proti tenké vrstvě lstivé plutokracie. Jásal tehdy profesor politických věd na Berlínské univerzitě a nacistický poslanec Wilhelm Ziegler. Nacista nebo komunista, proletáři všech barev, spojte se. To všechno je dnes přítomno v Putinově Rusku jako přes kopírák. Putin vydává agresi proti Ukrajině za svatou válku proti údajným nacistům v rámci vítězství SSSR nad fašismem ve druhé světové válce, které bylo povýšeno za zakladatelský mýtus národa, který se hrdě vztyčí, aby obnovil sovětské impérium. Ve skutečnosti Putin jen podává ruku Dostojevského běsu, které zmotnila apokalypsa první světové války, aby Zweigův svět včerejška převrátili vzhůru nohama, vytrhali jej jako plevel i z kořeny z vize rajské zahrady, kde soudruh soudruha podpírá komunista nacionálního socialistu a soudružsky vice versa. Hitler dlel v duchu pořád v první světové válce. Putin žije ve světě studené války druhé poloviny minulého století, kdy sloužil Sovětskému svazu jako rozvědčík KGB. Bojuje bitvy minulého století. Tak byl totiž vychován a nic jiného neumí. Svět už je ale dávno jinde. Kreml se dlouhodobě snaží oslabit a rozložit Evropskou unii, ačkoliv jednotná a silná Evropa je v širokém dalekém okolí jediný přirozený partner Ruska v 21. století, kdy poroste tlak Číny na liduprázdné oblasti Dálného východu, bohatého na přírodní suroviny, a Rusko bude první, kdo bude na ráně. Děkuji za pozornost.